Tady jsme v Avebury, což je kamenný kruh. Když se tam teda dostanu tady přes důmyslné zařízení. Do menhiry, které jsou rozestavěny kolem dokola. A měly by vyzařovat nějakou energii, kterou já ale nevnímám, protože nejsem citlivý jedinec. Já mám všechno, co potřebuji. Mašličky se tady budou uvazovat. To je pro štěstění. Celý auto to rád, až bude v tom sebla. Sundávám ty až kde si a 3 minuty první spojila. Mají tady i ovce. Nebo kozy. Kozy.